Professor Higgins! Prejde, šepe! Tu jsem krzy vám moc vážnou věc! Narodil se v Henslow. Matku má z Walesu. No, Doolittle, co chcete? Chci svoji dceru! To chci, jasný? Jak byste ji nechtěl, jste její otec. Těší mne, že máte takový smysl pro rodinu. Je tady, odveďte si ji hned! Co? A už jste si ji odvedl? Nebo jste si snad myslel, že se vám o ní budu starat? Moment, moment! Moment, teda. Jaký má tohleto smysl? Je tohleto spravedlivý, takhle se vytahovat na člověka, jako jsem já? Tohleto je jednou moje dcera, vy jste si ji přivlastnil. Jak já k tomu přijdu? Jak se ho považujete se prostě přijít a vydírat mne? Vy jste jí se poslal záměrně, co? Co se na mě tak to je jasný trik, podvod, abyste hrozbami ze mě mohl vyvábit peníze. Zavolám na vás policii. Ne, policii, ne! Kriste, šéfe! Tak jsem si řekl o jedinej peny, pejde tváře, povítě, chcůl jsem slovo o penězi. Tak proč byste sem jinak chodil? No, že jo. Jenom když mě připustíte ke slovu, šéfe, že jo? Hejte, já jsem ochotný. Já jsem celý žavý, já na to čekám. Jestliže člověk má přirozený řečnický talent, povšimněte si rytmu jeho domorodého štěbeta. Já jsem celý žavý, já na to čekám, celý ochotný. To jsou rodné zvuky z Wales. Poslyšte, když jste sem svou dceru neposlal, jak víte, že je tady? Ha! Ať si poslal na dom po věci. Zkázal. Že nechce žádný šatky. Šerpe, co jsem si o tom měl myslet? Aha, a já se vás tam tekonsko rodič. Co jsem si o tom měl myslet? Jako? Takže vy jste jí sem přišel zachránit. Přesně, šerpe, konečně. Výborně, paní Pírsová, tatínek Elizy si přišel pro dceru, dejte mu ji. Ale ne, tak moment. Vy tohle to. Hejte, šéfe, hejte, my dva jsme snad přeci mužové pro celý, ne? Přínej jsme? Říkáte jako mužové pro celý? No jasný. Paní Pírsová, snad, abyste raději odešla? Opravdu raději odejdu. Hejte, nekonc úplně, šefe, já nevím, já vám řeknu jedno, jo? A nevím, čím je tohleto způsobovaný, ale já mám na vás slabost. Jestli vy chcete, aby ta holka tady ostala, tak já nemám nic proti tomu, nechci, aby byla zase u mě. Já jsem celkem zpřístupněný nějakému tomu chlapskému vyrovnání, jo? Čili takhle, co je to pro vás pět? Liber, že? A co je to pro mě, Lízo? Dovolte, pane Doolittle, abych zdůraznil, že pan Higgins má, pokud je o vaši dceru, naprosto počestný záměr. No to je jasný, že má počestný záměr, ne? Bych si jinak řekl o 50. Vy chcete říct, že byste svoji dceru prodal za 50 liber? Člověče, co pak nemáte ani špetku morálky? Nemám. To já si nemůžu dovolit, víte? Teda takhle, jako. Ne, že bych chtěl někomu škodit, abyste to pochopili při vaší inteligenci. Ale když tadyhle Líza z toho něco má, proč by kapánek nezbylo na mě, ne? Hejte, vžijte se do mý situace, co já jsem zač, jo? Kdo jsem? Já se vás ptám, kdo jsem? Já jsem jeden z těch, co jsou chudí, ale prej toho nejsou hodní, aby byli chudí. Já by se dalo někde něco urvat, já se tam hned konženu, jo, ale slyším po každý stejný, ne, vy nejste hodné svý chudoby, vy nejste zasloužilý chudák, vy nemůžete nic dostat. Já mám tadyhle stejný potřeby snad, jako ta nejzasloužilejší vdova, která vede každý týden těžký prachy od 6 dobročinných spolků za to, že je ex-tulejnej manžel. Já nepotřebuju víc, než ty, co jsou toho hodný, já potřebuju víc. No, a tak jsem po celou dobu na štíru s morálkou,
středních vrstev, jo? Nejím s menší chutí než oni, páni. A piju mnohem víc. Ale s vámi já mluvím na rovině, jo? Já nepředstírám, že jsem něčeho hodný, jo? Já jsem nehodnej. A já chci zůstat nehodný, páč, mně se to takhle líbí. No, hejte, šefi. Šefi, vy nebudete takový, abyste využili tady moji lidský slabosti a připravili mě o cenu mojí vlastní dcery, kterou já jsem pod tu tvář splodil. Živil, šatil, tohle, všecko pod tu tvář, až ona vyrostla do takový mír, že takovýhle dva velký šéfové, jako jste vy dva, mají hodně zájem. Šéf je pět liber, rovnocenej požadavek, tak to stojí otázka. A teď mi na ní odpověst.